vítám vás u druhého dílu Jcastu a dnešním hostem je člověk, co profesionálně hraje LOLko. Do názvu svého nedávného videa dal název Práce bez cenzury a hodně lidí si ho plete s Tomášem Kočka Česko a tím pádem dnešním hostem je Erorik. To byla krásně shrnutá moje kariéra, já ti děkuju za pozvání, vítám, ahoj všichni. Tak, abych nějak začal, tak jak se dneska máš? Mám se fajn, dneska jsem toho nedělal nic moc naštěstí, takže jsem dobře, je to v pohodě. Jsi měl k obědu? Co jsem měl k obědu? Řešíme takovýhle heavy otázky tady v podcastu. No prostě. Hele, měl jsem sweet chili ty kuřecí křídla s česnekovou bagetou. Ty vole, ale to jako česneková bageta je jako banger. No, já bych možná nejdřív, ty jak jsi teď vydával video právě o té práci, tak u toho bych asi začal u té České televize, jak ses vlastně, ty jsi věděl přesně, že chceš jako do České televize, nebo jak ses k tomu dostal, že jako Česká televize? Já jsem jenom věděl, že prostě potřebuju trigger warning práci. Věděl jsem, že chci nějakým způsobem expandovat ať už svoje zkušenosti, tak i nějaký svoje zdroje příjmů, protože prostě na tom nebyly úplně nejlíp. Takže jsem si říkal, že to chci trochu diverzifikovat a že prostě chci nějaký zkrácený úvazek, abych pořád stíhal dělat svoje věci a pořád mohl být influsranda, ale zároveň prostě jsem si říkal, že možná nějaký zkrácený úvazek bude ta cesta, takže jsem hledal různý inzeráty na internetu a viděl jsem od České televize, že editor podcastu, tak jsem byl jako OK, let's go. Nice. Pomohlo ti třeba jako, že jsi právě jako influencer a že jsi měl jako třeba, že máš 100 000 odběratelů a jestli to nějak pomohlo třeba v tom CVčku nebo? Jestli to pomohlo ve finálně, asi jo, vlastně jo. Mě to, jako určitě jsem to, dával jsem to do svého CV, jo, protože nemám moc na čem jiném stavět, ale ono zase je to jako, to CV, já jsem ho psal se svým kamarádem s Meonem, shoutout Meon, který mi pomáhal s mým CV. A já jsem tam jako hodně se prodával, jo, hodně jsem tam prodával různý aspekty toho, protože jako pořád jsou to docela cenné zkušenosti, že prostě jsem si tady vybudoval kanál od nějakého začátku, plus jsem jako točil, fotil maturitní plesy a takovýhle věci. Takže jako, ale myslím si, že i to, že mám zkušenosti právě s tím jako světem mluvení na kamery, tak a do mikrofonu, tak editor podcastu je vlastně docela příhodná jako nabídka práce, takže se propojuje docela. Tak. A jak se ti tam líbí zatím? Ale zatím tam nejsem zas tak dlouho, ale je to jako super. Jako jsem tam vlastně jako měsíc a něco v aktuální době, ale je to úplně fajn mít takovej prostě jiný, zase něco jiného, na co se soustředit v životě a zase trošku jako střídat věci, co dělám, protože to je prostě něco, co mě baví, jako vždycky zkoušet něco jiného, proto i ten jako tvůj úvod vlastně, moje představení mě bylo tak hrozně různorodý, že vole, dobře, profesionální hráč LOLka, to se nepřehánějme, ale jakože chápem, účastnil jsem se tady stream ve Clashi prostě, protože to byl fun side quest a mám rád tyhle jako fun side questy, no. A ty můžeš pracovat z domova asi. Jo, většina mojí práce. Já tam chodím do toho studia podcastového, tam natáčet ty podcasty, takže jako dohlížím na to, aby tam všechno probíhalo v pořádku. A což je takový trošku podobný, já jsem to i dával do toho CV, což je taky vtipný, ale já jsem dřív, jako ještě než jsem vlastně, nebo když jsem začínal s YouTube, tak jsem měl jsem brigádu, kde jsem pracoval na únikovce, kde jsem vždycky vlastně přišel, uklidil jsem tu místnost únikovou a připravil ji pro ty lidi a dal jim tam nějaký seznámení, když tam přišli s tím, co mají dělat, co hlavně nemají dělat, což pak stejně dělali, ale to je jedno. A pak jsem je vlastně jako sledoval na kamerách, co tam dělají a jak trpí. Jo, tak tady to je jako dost podobný, akorát vlastně nějaký sleduju občas, jak trpí, no, takže jako, že prostě přijdu do té místnosti, nějak tam jako uklidím, připravím, zapnu kamery, mikrofony, takže jsem tady chápal váš struggle, který nebyl samozřejmě, všechno probíhalo hladce. Úplně, měl jsem připravený všechno, časy, krásně to jde a úplně super to je. Takže to bylo i taky trošku podobný v tomhle ohledu, já jsem podle mě strašně odbočil od té otázky, já už vůbec nevím teď, jaká ta otázka byla. Jak se ti tam líbí? Jak se mi tam líbí, jo, jasně. No, takže vlastně jo, je to v tomhle tom ohledu, je to prezenční práce je vlastně mi svým způsobem blízká, že jako to kombinuje tady moje staré dny v únikovkách a zároveň mojí jako nadšení pro audiovizuální tvorbu, takže je to super. No.
A ono se vlastně teď řeší zrušení těch koncesionářských poplatků. Nebojíš se toho jako třeba, že ty jsi nastoupil a že za chvíli, nebo já nevím jak jako kdyby to chtěli zrušit, nebo tak, ale asi se ti nebudu ptát, jaký na to máš názor. Ptát se mě můžeš, já se maximálně jako bojím, nebojím se toho, že by, že by se rušila Česká televize, nebo něco takového, to se nemyslím, že je realistický scénář, doufám. No. A čeho se bojím, je situace, kdy bych byl vlastně pod dozorem vlády. To je jako, že by se to odvádělo z daní a to jako klempíř by měl nade mnou pevnou ruku. To se mi jako tahle představa se mi nelíbí, no. A u té filmařiny, teď se trochu tomu v té filmařině, ty máš asi nějakou střední školu, nebo jasně. A i ne. Vysoký jsem odešel. Z vysoký jsi odešel, takže jo. A co máš za střední? Jestli to jasně, já jsem říkal jako veřejně, mám o tom i videa, že mám SPŠST, střední průmyslovou školu sdělovací techniky v Panské, neboli filmovou a televizní tvorbu obor. Takže... Jo, tam jsem taky myslím, že podal přihlášku, ale na to lyceum tam mají nějak. Jo, je tam technický lyceum, no. Od té doby mám tu drzost nazývat se filmařem v názvech a říkat filmař reaguje. Přesně tak. A vlastně tvoje první video na YouTube už je asi nějakých 9 let starý. Je to nějaký pátek, no. Je to nějaký pátek. Bude to 9 let letos. Toho už za chvíli 10, no. To je šílený, jak to letí. A co tě vedlo třeba k tomu začít, nebo vlastně jak tě to napadlo začít natáčet na ten YouTube? Ono to je asi s tou školou možná spojený. Je to jako, když jsem na tu školu nastupoval, tak jsem to bral jako za prvý takový nový start od té základky, která pro mě nebyla úplně nejlepší experience nutně, ale bral jsem to jako takový nový start a já jsem jako věděl už od té základky, že chci dělat něco s audiovizuální tvorbou. Já jsem už na základce tvořil videa z nějakých našich výletů, který jsme měli se školou, že jsme jeli prostě do Anglie, do Německa někam, já jsem prostě dělal videa, některý teda jako, asi bych se s nima nechlubil veřejně, ale dělal jsem videa v iMovie na iPadu, ale dělal. A takže jako mě ta videotvorba mě nějak lákala vlastně od té základky a říkal jsem si, že dobrý, teď já půjdu studovat film a do toho prostě začnu YouTube kanál a začal jsem s tím záměrem, že jsem chtěl jako natáčet o filmařině a o fotografii a tak, pak jsem jako tak nějak pomalu zjišťoval, že to není zas tak, že to je hrozně níž na naší českou scénu a zjistil jsem, že ten entertainment vlastně je taky jako cesta, která mě baví a že to pak jako můžu eventuálně spojovat a jako pořád si paradoxně jako nacházím tu cestu, pořád jsem ji úplně nenašel, ale dělám furt tak nějak všechno možný, ale ten entertainment tam prostě musí být u nás. Ne? Jo, tak ty máš i z té hry Gartika, jo, s Kerrym a s Matemem a se Stem a i pak jak reaguješ na ty děti, ne, jak tam prostě o Izovi a různě takhle. To mě zajímá, viděl jsi třeba s někým z nich jako osobně, nebo že byste se nějak jako bavili třeba přes Instagram nebo to? S kým? S těma dětma. Z těch dětí? Z těch dětí. Ne, jenom jsem si, někdo z nich mi myslím psal tehdy na Instagramu, už vůbec nevím co. Ale asi, nevím. Mám to jenom orangutan. Orangutan asi, jak orangutan. No, ale jinak jakože nic, neviděl jsem se s nikým z nich nikdy, no. Okay. A kolik ti vlastně bylo, když jsi začal, jestli to není nějak tajný věk? No, jako to jde docela spočítat. Bylo mi 15, když jsem začal. 15, no, takže to je podobný, něco takového. No. A jak to vnímalo třeba to okolí, jakože, tak ono to asi nic moc jako ten YouTube, nebo jak to okolí prostě vnímalo, že natáčíš třeba na YouTube, nebo jestli to každému bylo jedno? Já jsem třeba před svýma spolužákama na střední, tak jsem to jako schovával nejdřív, protože jsem prostě, to poslední, co jsem chtěl, bylo, aby někdo zjistil, že natáčím na YouTube a začala by mi nějaká další šikana, prostě to mi stačilo na základce. Takže jsem byl jako OK, to je prostě fresh start a ten život udržím odděleně od toho školního, prostě studentského života, udržím prostě ten YouTube. Vydržel tak 2 týdny, protože pak jsem prostě zapomněl schovat spolužáka jednoho na mém Facebooku a tomu se ukázalo prostě, že jsem to sdílel někde. No a už to jako to přišlo. A on přišel teda s tím, že jako ty děláš YouTube videa, jo. A já jsem jako, a druhý spolužák to slyšel a byl jako, cože? A jaký máš jako kanál? A byl jako, tady je Rorik, no, jsem já.
A že jako se na to podívá, jak jsem byl jako no, tak super. A pak teda další den za mnou přišel a byl jako díval jsem se na tvůj kanál, dobrý kámo, máš to dobrý. A úplně OK, takže jsem vlastně pak na to reagovali vlastně dobře a bylo to vtipný, potom se jako eventuálně na té střední, protože jako moje YouTube kariéra je vlastně jako identická časově s tím, kde jsem začal nastoupit na střední, že jo. Takže jako, a já jsem třeba někdy ve třeťáku, nevím, ve třetíku jsem už jako měl takový, to bylo 2020, to bylo právě ten Gartic a tohle, takže to byl takový ten největší boom v uvozovkách, kdy potom se o tom jako věděli i učitelé moji. Jo, a bylo to hrozně vtipný, že prostě já si pamatuju situaci, kdy jsme měli předmět estetika zvuku. A psali jsme test a já jako samozřejmě poctivý student jsem měl tahák na mobilu a měl jsem ho klasicky, že jo, položený jako mezi nohama a to bylo taková jako zvláštní učebna, to byl kinosál prostě. Jo. A bylo tam jako relativně tma a to ale psali jsme ten test a tak jako tam, že jo, hledal jako na tom mobilu ty věci a ten můj učitel byl jako šafaříku, proč si saháš do rozkroku? To bude asi nějaký error. A byl, no, tak dobrý, no, kámo, dobře, OK, ale to jsem si zasloužil prostě tohle. To ale zase jako... Ale já jsem to jako mega ocenil a ještě vtipný je, že mi jako prostě potom dal 3, takže jako shoutout prostě. Jo, tak to je ale zase jako, když to ty učitelé berou v pohodě. Jo, tak... brali to úplně v pohodě, pak ještě to... jako můj třídní, potom vím, že ten mě měl na filmový umění, tak v hodině jsem se bavil se spolužákem a on tam něco vyprávěl, byl jako uprostřed se zastavil jako šafařík, youtuber, neposlouchá. No, tak to bylo vtipný. A když se z toho, ne jako práce, ale když jsi z toho začal třeba jako vydělávat jako nějaký... Nevím, těžký lové, no jasně. Začal sypat, tak podle mě jako s tím jako 2020, no, tou karanténou, s tím Garticem, s tím jako ještě předtím lovení predátorů, s kterým, co jsem dělal. Jo, to si pamatuju, no, to... A jako v tomhle období, tak to začalo asi nějak jako... Měl jsem reklamy zaplý a prostě už to něco tak to se nevyuží to, jako no, jasně. To je úplně... Potom vnímáš nějaký rozdíl mezi třeba YouTubem teď a dřív? Nějaký velký jako nebo... Mám na to zrovna rozepsaný i scénář dokonce, který nevím, jestli někdy jako budu zužitkovávat, ale jako zamýšlel jsem se nad tím hodně, že jako nevím, jak moc ze mě mluví nostalgie, ale když nad tím přemýšlím, jo? Protože zase je to jiný. Určitě ta scéna YouTubeová, zvlášť česká, ale i světová, prostě je absolutně jako diametrálně odlišná. Ale jestli je to jako lepší nebo horší, podle mě to oboje, že jako dřív nebylo zdaleka tolik kvalitního obsahu, ale nebylo ani zdaleka tolik odpadního obsahu. Mně přijde. Jo. Nebo minimálně nebylo tolik na povrchu. Že jako... A mělo to... Za mě spousta těch věcí mělo mnohem víc duše. Že jako spousta lidí to dělalo víc jenom pro ten zábavný aspekt a nedělali to prostě s vizí toho, že to bude jako business prostě, což mě jako někoho, kdo právě sledoval tyhle ty youtubery, kteří to dělají z lásky k tomu řemeslu a který to prostě bavilo, tak mě to jako mrzí, ale jako chápu, prostě business je business a cokoliv jako ti dá peníze, tak jako můžeš toho využít, proč ne, ale není to můj jako záměr, se kterým bych to třeba jako chtěl dělat, no. Nebudeš prostě třeba streamovat na Kiku a dávat reakce, jako dělat prostě... Streamovat na Kiku asi nebudu, no, ale jako reakce ze streamu dávám, to zase jako nemůžu, jo, to bych byl docela pokrytecký, bych tady se nedával. No a ty vlastně streamuješ na YouTube a proč zrovna na YouTube? Nebo jako, jestli, jako, že to máš tím kanálem, nebo jestli tam nějaký rozdíl od toho Kiku, nebo Twitche? No, já jsem byl na Twitchi. To jsem viděl, ale asi před 2 rokama jsem tam viděl, nebo to možná... No, na Streamerskaši jsem podle mě posledně streamoval na Twitchi. Jo. Ale já jako když jsem měl nějakou náladu zahrát si hry, tak jsem šel na Twitch, protože tam je to jako víc níž a to. A na YouTube prostě se dívám, mám tam ty reakční streamy a povídání s chatem a je to prostě takový to propojení s tou komunitou, kterou mám na tom YouTube a jakoby proč nestreamovat na tom YouTube, když už tam mám ty lidi a proč bych je hnal furt někam jinam, že jo? To je pravda. A baví tě víc streamování nebo dělání videí? Nebo každý má si svoje? Každý má hodně svoje, no já jsem právě jako
já hrozně nerad zůstávám u jedné věci, takže pokud můžu cokoliv prostřídat, pokud tam můžu přidat víc, pokud můžu, já sbírám ty kreativní činnosti jako Thanos prostě, kameny nekonečné, no, prostě chci je všechny, chci je ovládnout všechny a pak mi ve výsledku nejde ani jeden, ale, to je vedlejší. Ale baví mě to asi oboje, nejde asi nutně říct, co mě baví víc, ale jako tvorba videí je moje srdcová záležitost. Jo, tak. A když jsi vlastně poprvé začal streamovat? To bylo asi na YouTube taky? To bylo na YouTube určitě. Tak podle mě ta 2020. Myslím, že jeden z prvních streamů byl stream, který se jmenoval Nekoukejte na Likehouse, koukejte na tenhle stream, kde jsem streamoval s Kerim. Tam si pamatuju, že jsem měl třeba 1000 diváků. To je crazy, já vůbec nevím. Ale šílený. Já jsem se jako nedávno to díval zpětně a fakt tam bylo tam taky to počítadlo, že jo, zapečený v tom videu a tam fakt byl jeden moment, tam bylo přes 1000 lidí. Jako. Ale to je jako... Kámo, to se mi teď nestalo už, to se mi od té doby podle mě nestalo. Což bylo hustý prostě, ale taky to bylo nový, že jsem prostě do té doby nestreamoval nikde, takže to pro lidi bylo shocking a byl tam Kerry, že jo. Ne, tak to určitě nebylo. Ne. Tak Kerry nestreamuje, ne? Kerry nestreamuje, takže to bylo takový... A chceš se zaměřit, já vím, že jsi to v tom videu říkal, ale v tom novém, ale spíš, teď vlastně jak chodíš do práce, že jo, tak to, ale streamy si říkal, že budou asi a klasický videa asi taky budeš vydávat. Jo, určitě jako nechci přestávat s něčím, jenom jsem se to prostě diverzifikoval a nejsem teď nucený do tvorby videí, což mě prostě hrozně uvolňuje, jako i, spadl mi takový břímě z ramen, no. Takovej. No a potom, já bych možná k hudbě, protože to je velký jako část podle mě i tvýho, ne kanálu, já nechci teď říct, ale prostě děláš dost hudbu. Jo, teď v poslední době hodně, no. A kdo je pro tebe jako, teď nemyslím jenom z Česka, myslím z zahraničí, třeba jako idol, já vím, že Eminem si říkal, jasně. Ale třeba nějaká top 3, nebo jako co třeba jako... Můžu top 5? Top 5. Dobře, OK. Tak Eminem je top 1, jakoby vždycky bude, to prostě se tam asi nic nezmění pro mě. Ale dobře, kdybych měl jmenovat dál, JID je momentálně na mém žebříčku, teď jako ho poslouchám neskutečně, je to, já nevím, jestli ho znáš, nebo ne? No já moc jako zahraničí, já si spíš jedu jako Jíta a prostě... Okay. Tak to je to opačný spektrum. Já vím, no. Okay. No tak JID je, on byl na Enemy, měl sloku třeba. Z Imagine Dragons, že jo, Arcane. Jo, tak to vím. Tak to má takový ten specifický vyšší look, I'm very pray for me, I'm hoping that somebody help me. Tak to si vybavu, úplně přesně. A on je jako strašně dobrý, on je jako neuvěřitelný. No, třetí, nebo já to asi nebudu brát podle pořadí, já nevím, to je těžké. To nemusí, jenom prostě jako, co je pro tebe ta největší. J. Cole, určitě, jako to jsem se jako strašně oblíbil, zvlášť v poslední době s vydáním Fall of alba, je to úžasný, mám strašně rád jeho storytelling a opět jeho jako rýmování, já jsem strašný úchyl na rýmy a prostě pokud se tam věci rýmujou dobře a má to jako smooth flows a rhyme schemes, tak... Koho tam dáme? Asi Kendricka tam musím dát, už jako z principu toho, že je to prostě absolutní bestie s perem. A koho bych dal jako pátý, jo? To je těžký. Já tam, jako nabízí se mi tam samozřejmě jako NF, který je můj nejposlouchanější interpret, ale neřekl bych, že je to, jako interpret, jo, neřekl bych, že jako je to nejlepší rapper, jo, to jako... Ale jako interpret prostě pro mě pořád má hodně jako srdcovou hodnotu, i když ho už teď jako neposlouchám zdaleka tolik jako dřív, tak pořád jako je na mých vrchních příčkách. To je spíš takový jako ten lyrický rap. Jako. Jo, to je hodně moje forte. A posloucháš někoho jako v Čechách? Jo, určitě. Z českých, kdybych měl říkat jako moje nejoblíbenější, určitě tam je Rest. Resta. Michailov. Znám Michailova. Od Peťana spíš jako, když ano. Hector mě rozbaví, a Viktor Šín je jako skvělej. To je podle mě jako u toho si najde
jako kdokoliv mi přijde jako něco Jo, dobrýho. on má popepíl, no prostě. On jako to kombinuje s popem, ale zároveň nemá vyloženě povrchový ty songy, že prostě jako má tam i nějaký meaning, častokrát má tam koncepty v těch albech, má tam, píše dobře rýmy, což jako se nemusí zdát na první jako dobrou, ale jako fakt rýmuje unikátně a ne tak jako plitce, jak spousta lidí. A no, takže Viktor a no, nevím se jako... A byl jsi třeba teď na Majálesu, jak tam byl? Nebyl A chodíš, ale asi chodíš, ne, na nějaký koncerty, nebo... Jako chodím málo, no, jako velmi, když vidím, že někdo vyloží někoho, koho mám fakt rád, tak že to jako má koncert, tak tam jdu. Kdyby Eminem v Čechách, tak rozhodně. V první řadě. No a právě, jaký třeba máš ty názor na Cartiho a takhle, Eata a tohle? Jo, na tenhle víc jako melodický trap, rage, tohle to. Já s tím jako, nevadí mi to, je to, určitě to jako má, obviously to má svoje posluchače, že to je jasný, ale není to jako něco, co bych já poslouchal aktivně, nedá mi to takový to poškrapkání na mozku, jako mi dají prostě ty spiritual lyrical miracle, typy. Ale jako jsou určitě nějaký jejich tracky, který si prostě poslechnu občas, ale neposlouchám to aktivně. Mám rád jako Travise Scotta z těch lidí. Ten jako jo, dobře, jasně, to chápu. A budeš furt pokračovat s hudbou? Jo, určitě. Chtěl bych to trošku naopak jako posouvat ještě o něco dál a dělat víc jako konceptuální věci a dělat to víc jako promyšleně a s jinýma lidma a... Jo, tak někoho na třeba... I featy, i produkčně, no. Jo, tak to... Ty jsi měl vlastně s Rychovou, z Euforii. Hry nebo filmy? Já vím, že to je taková otázka. To je filmy, určitě. Filmy, okej. Co třeba, jako... Jaký žánr filmů máš třeba nejradši? Jestli ti to jako... Žánr filmů... Nebo to asi ne, spíš mi řekni, který máš třeba rád. Co se prostě koukneš. Jo. Já jsem jako, já jsem hodně fanoušek třeba Christophera Nolana nebo Quentina Tarantina, to jsou jako jo, takový... tak to jako taky, si prostě třeba Kill Billa. Jo. A jako, když měl jmenovat nějaký top, tak většinou zmínil třeba Nespoutanýho Django, to je jako jeden z mých nejoblíbenějších filmů. Temnej rytíř je úžasný. To jako jo, no. A teď jsem už konečně dohnal, jsem donedávna neviděl Interstellar, už jsem ho dohnal. Neviděl jsi ho. Ale jako ty vole, viděl jsem ho už teď a jako je fakt dobrý, ale možná není ani v Nolanově top 3 za mě. Že jako Temnej rytíř, možná třetí, ale jako Temnej rytíř Inception mi přijdou jako lepší filmy. Jo, tak já osobně teda jako, protože já mám radši spíš toho jako Temnýho rytíře, než třeba Interstellar. No, já jakoby líbilo se mi to, ale není to něco, co jako bych si prostě pustil, že bych chtěl jako třeba nějak jako, vypnout, ale tak prostě... to záleží, co jako máš za mood, že jo? To je jako... Vlastně, to je jako já jsem neříkal, že chci vypnout u toho, to je jako... To je... Nechci u filmu vypnout. To asi ne, no. Já se rád zamyslím u filmu právě naopak, jako pokud si Netflix and chill tady s nějakou prostě, s někým, koho si přivedu domů, chápeš, s těm bitches, který prostě jsou vždy v mých DMs, tak, tak jako bych asi nesahal po Interstellaru, ale po ní, co? A po nějakým filmu, který nenutí člověka přemýšlet, tak. Jo, tak. Čteš třeba knížky nebo komiksy? Jako jestli třeba Četl jsem dřív komiksy, ale jako nejsem moc jako čtivej obecně, mám hrozný problém a to bych měl řešit. To nejseš sám, no, já mám strašný problém jako číst prostě. A úplně jako mě to mrzí louký, ale mě jako já trpím u toho, když mám číst. Já prostě přečtu odstavec a musím přečíst 4krát, protože jsem zapomněl, co jsem přečetl před 10 vteřinama. Jo, s tím mám taky, jako jediný, co se mi líbilo, co jsem čet, byl Zaklínač. To mě jako fakt bavilo, protože i ta hra, jako to i seriál, to prostě za mě jako fakt to bylo dobrý. A ty hry, teď vlastně LOLko hráč, jo,
byl na turnaji. Nerad to přiznávám, ale to tak. A takže i ve volném čase hraješ lolko? Nebo jako teď asi trénoval ten turnaj, ale myslím jako obecně i mimo třeba teď po turnaji, nebo já nevím, jak to teď probíhá s tím turnajem. No já teď jako ne, teď bude zase další sezóna, já se ji teď neúčastním, protože na to nám jako tolik času, jsem to chtěl jako takový sidequest, maximálně jako kapitán bych možná do toho zvažoval, ale tam je problém, že to jako nemá jako návratnost finanční a jako člověk do toho dá strašně moc času. Ale jako lolko já jsem hrál od roku 2016, jo, takže jako já jsem už too far gone, jak se říká. Já nejvíc jsem ho hrál to v těch letech 16 až třeba jako 18, pak jsem jako pomalu začínal trochu přestávat. Teď jsem ho nezapnul tak jako 3 měsíce třeba, jsem už jako nehrál, ale pravděpodobně zase relapsnu takzvaně, tím jak budu sledovat Streamers Clash, tak do toho zase spadnu určitě, ono to vždycky chodí po fázích, tak taková ta toxická ex, který se vždycky vrátíš, prostě to je ono. Takže ono. A hraješ i třeba, teď i třeba ve volném čase nějaký hry, jako třeba nějaký příběhovky nebo něco RPGčka nebo nějaký takový. Hraju čas od času, ale jako já jsem nejvíc hrál hry, když jsem nemohl streamovat na Twitchi, protože jsem to potom aspoň bral jako, že pracuju a že, protože já se cítím vyloženě guilty, cítím jako vinu, když jdu hrát hru jenom a jako nestreamuji nebo něco s tím nedělám, že a že jako si říkám, že jsem ten čas mohl využít líp. A plus ty jako hry jsou fakt jako na dlouho, že jo. To máš tak třeba, zvlášť některých příběhovky máš na 30 hodin. No, prostě, to jsme řešili, s hodin. doktorem, že právě u těch příběhovek je problém, že si k tomu večer sednu a pak najednou se podívám na telefon, jsou 3 ráno a jakoby je s tím, právě. Takže jako hrál jsem příběhovky dost, zvlášť dřív. Teď si občas jako zahraju, teď jsem si třeba prostě rozhodl, že si jdu znova zahrát Assassin's Creed Rogue, protože mám fakt rád Assassin's Creed sérii a těším se na Black Flag remasterovaný. Jo, já teď mám rozhraný právě Odyssey, takže jo, Odyssey, okay. Tam mě bavila to jako. To jsem dohrál, ale není to jako chápu, nemám rád RPGčka moc ani, za prvý, za druhý mi jako tohle není to v ten core Assassin's Creed, který jsem si oblíbil. Jo, jasně, já taky jako RPGčka, jedině tohle, teď toho Witchera mám rozehranýho, ale spíš jsem jako co mě bavilo, byl třeba, já nevím, Adventure jako Polda. Miluju Poldu. To mě jako strašně, mě tam strašně baví, prostě jak to je v češtině, jak tam prostě ty hlášky jsou super. Luděk Sobota, Luděk Sobota, to je taky king, prostě. No. To je třeba 80 a furt to jede, prostě. Polda 8 za chvíli má být, já se na to těším. Já se na to taky strašně těším, ale pak, já nevím, mě to je spíš jako, jsem třeba jako, mám rád Resident Evil, jestli... ale pak i jako různý, já nevím, já jsem vyrůstal na Plants vs. Zombies, Garden Warfare 2, tyhle ještě na tom Xboxu si to pamatuju, to bylo jako šílený, ale tak no, ty hry, no takže teda v dalším jak se to jmenuje, Streamers Clash nebudeš. Teď ne. A ty jsi měl vlastně tým, ty jsi tam byl s Vedrym. Jo, to byl můj kapitán. Kapitán, jasně. Tak ten asi možná má víc skillů v tom lolku, ne? Jo, tak jako ten byl zvlášť ve svém primu, že jo, tak byl někde v Diamondu, nebo já jsem nikdy netryhardil rankedy, já jsem vždycky byl špatný, upřímně. Jako, to já taky, když hraju třeba i ostatní hry, tak rankedy prostě jako vždycky mě to nasere, takže to mám pak chuť vypnout a tam biju do stolu a prostě je to někdy problém, no. Pouze rekreačně už jenom je lolko, jako, což je takový trošku oxymoron rekreační, jako relaxovat u League of Legends, ale no. Teď spíš, měl jsi třeba s tím chuť někdy s tím YouTubem jako seknout, že třeba... Tolikrát. Že prostě jsi na to chtěl už jako... Jo, ale no... Ne vyloženě možná na dobro, ale už jsem jako hodněkrát si řekl, kdo by teď potřebuju prostě přestat na chvíli, protože mě to jako vyčerpávalo, zvlášť jeden moment, kdy jsem třeba, myslím, že 3 roky zpátky jsem během prázdnin letních jsem hrozně jako vyhořel, protože jsem se snažil tlačit tam pořád 1 video týdně, když byly prázdniny a furt jsem někde byl a neměl jsem na to čas a nutil jsem se prostě do dělání videí, které mě ani nutně nebavily dělat. A přesně důvod, proč teď jako jsem externě zaměstnaný na zkrácený úvazek, abych tohle jako mohl balancovat, že jo, takže jako měl jsem tam určitě náběhy na vyhoření a možná i úplně vyhoření a potřeboval jsem trošku nějak zvolnit, no. Jo.
A budou někdy ještě třeba jako videa z her právě jako Gartic nebo něco takového podobného, třeba nějaký kop, jako... Ale u mě člověk nikdy neví. Já, jako, teoreticky je možný, že se prostě ráno probudíš a uvidíš ode mě make-up tutoriál. Jo? Jakože u mě jako fakt člověk nikdy neví. Dobře, tak to je nepravděpodobný. Ale budu na něj čekat. A budeš na něj čekat. Ne, pravděpodobně je nízká, ale nikdy 0 u mě. Jakože... Dobře, tak já už vím, na co se budu těšit. Dobře, takže příští video bude. Ale ten Gartic nebo něco takového má možná jako větší pravděpodobnost. Bych možná počítal asi jako víc ještě make-up tutoriál. Ty jsi ještě make-up tutoriál nedělal? To jsem nedělal, no, ještě. To je pravda, že to možná musím prozkoumat ještě. Jako někoho si třeba pozvat právě. Jo. Třeba Kerryho. Ale jako, anebo třeba ještě si Kerry dělá můj make-up. Ne, Kerryho, že byste se, no tak Kerry vlastně není odhalený, takže to bys úplně... Ne, on jenom mě vymaloval. Jenom tebe vymaloval. Ale to by mohlo být dobrý. To by jako... Byly by z toho views určitě, určitě by z toho bylo views a myslím, že byste si to užili. Já určitě, někdo určitě. Třeba Kerry bys. Třeba Kerry. Takže to jsme teda videa budou vycházet. A já jsem právě viděl, ty jsi byl v tom, to se mi docela líbilo, jak byl v tom Norsku, že mi to přišlo jako detox, nebo že to muselo být super. Jako. To bylo úžasný, no, to bylo jako, zároveň takový trochu jiný struggle ohledně, já jsem tam o tom i mluvil v tom videu, že tam jsem byl jako trošku, se tam projevovaly víc nějaký moje úzkosti a tyhle ty věci z takového toho jako osamění a tak, ale zároveň to bylo jako hodně uvolňující v hodně aspektech i tím, že jsem se dal prostě pohovor sociálních sítí a byl jsem fakt jako uprostřed, ta příroda a to okolí bylo nádherný. Jo, já to jsem ještě jako potřebuju podívat na díl, jo. Jsem tam byl krátce na třeba 4 dny nebo na dlouho. Jo, tak to určitě. A potřebuju procestovat Norsko ještě skrz a Island, prostě potřebuju vidět polární záře, do té doby neumírám, prostě to je můj bucket list a pak už můžu jít, ale do té doby No, takže to bylo super. Jo, to určitě, to jsem právě, jako ta příroda je nádherná tam a i obecně mi přijde, že to je úplně jiný než Česká republika. Ty jsi byl v Oslu? Byl jsem v Oslu a u Osla, no. Potom. U Osla, jo, ty jsi tam byl z nějakého jezera, ne? Jo, nějaký, myslím, že zátoka, to je dokonce jako mořská. Pak jste byli v Legolandu vlastně předtím tak, ještě. To je pravda, to jsme taky byli, taky. To bylo super. Doporučil bys ten Legoland? Jako... 100%. Já jsem tam vrátil po 10 letech, že jsem tam byl s rodičema jako malej. Jo, takhle. Jo, tak. Že jsem tam byl právě myslím, že v roce 2013 jsem tam byl s rodičema, když mi bylo 11 nebo 10 možná ještě. Tak jsem tam byl s rodičema a vlastně teď jsem tam byl hezky po 10 letech jubilejně. Ani jsem to nezamýšlel, ale tak to tak sešlo a hezky to vyšlo. No. Jo, tak tohle to určitě dělat i trochu vody o těch sociálních sítích, hlavně to Norsko si myslím, že v tomhle tomu hodně pomohlo. Určitě. Definitivně. Někdy bych hrozně chtěl prostě jet někam třeba na týden úplně jako bez internetu a to, ale s někým, ne sám, to bych jo, tak sám je to takový. No, že se někdo hlásí, hit me up, nebo něco, nevím. Kdo má největší dono příště na streamu, tak... Já si dělám soutěž o prostě zájezd se mnou, kámo, do někam mimo internetové dosahy. Někam na východ. Jo, ano. Zájezd na ukrajinskou frontu. No, to... Potom, jak třeba, protože já jsem viděl, že právě se koukám i na tu sérii, jak má Tomáš Krch. Na tu, každý může rapovat. Takový, no. Pstali jste potom, protože vlastně jeho první zmínka o tobě byl vlastně, jak si natáčel ten Carpe Diem, ne? A jak jsi to jako bral, jako že na tebe jako asi nebo... No, jako, já to nebral nějak, já jsem, nevím, ta zmínka, to je úplně, mně přišlo v pohodě, i ta jeho jako kritika byla vlastně validní ve spoustě ohledech a samozřejmě jako každý má nárok na to se vyjádřit, to je v pořádku, dal nějakou prostě zpětnou vazbu a tak, ale jenom nevím, no, mně tam přijde jako spíš jako od té doby, já jsem se pak s nimi viděl. Jo, jsme se viděli na Poggers akci. Jo, kterou... to jsem, teď měl nějaký Fortnite turnaj, ale to odbírám. Jo, do toho mě zvali, ale to jsem nechtěl, protože nemám nic společného s Fortnite, v životě jsem ho nehrál skoro. takže to jsem jako vynechal, ale viděli jsme se pak, no a nevím, bylo to takový trošku zvláštní. Protože to bylo až potom, co na tebe
to a popovídali jste si nějak, nebo spíš jo, jakože to bylo asi jako OK, ale bylo to jako trošku zvláštní energie, no, nevím. Ale i potom vlastně od té doby, co začal dělat ty videa, nevím, o tom svém shadowbanu a tohle mě to přišlo taky hrozně divné, nevím, začal mi být podstatně méně sympatický, s čím dál víc jako tvořil ty videa, ale to prostě může být jenom mnou. No. Jasně. A sledoval to třeba dřív i jako... Jo, já jsem ho sledoval jako Tom's Gaming Live prostě. Jo, to já právě taky, no. Jako ne nějak extra, ale jako jsem se díval na nějaký videa, takže jako měl jsem tam i tu nějakou nostalgickou vlnu. A na co, já se omlouvám, že odbíhám jako různě k těm tématům. Odbíhej, jak chceš, já jsem zase u těch, na co je třeba těšíš jako na filmy teď v tenhle ten rok? No tenhle rok je úplně, že... Je nabitej strašně, to je rodiště, to je jako... spawner tenhle rok, ten je úžasný na filmy, jako těším se na Odysseu, strašně se těším na Odysseu, Nolanovu. Těším se na Spidermana novýho. No jasně, tak to jako musí být. Teď jsem zvědavej, toho se teda jako spíš asi trošku bojím, než se těším, ale jako zároveň se trochu těším na Mandaloriana a Grogua, protože jsem Star Wars fanoušek a trošku se teda bojím, že to bude jako 6-10 max film, ale jdu na něj, takže uvidíme. Pojďme tomu věřit. Pojďme tomu věřit, přesně tak. A nevím, co má být ještě letos. Avengers mají být letos, co? Jo, Avengers, no. Ten Doom mě zajímají, no. To jsem jako zvědavej. A ještě něco má být? Už nevím. Já taky... Vím, že už nějaký byly. Já spíš hry, co mají, ale jako... Hry, co mají být. No, teď jak vyšel i Requiem, Resident Evil, jo, tak to mě jako... Já prostě... Víš co, student, já si nemůžu úplně dovolit dát za hru 80 €, jo, je to takový... Chápu. Je to takový, sice jako mě zajímá, ale jako je to tak... Ale... No... Potom vlastně minulý rok byly ty awards jako pro ty hry, ne? Myslím, jak to vyhrál Claire Obscure, že, ale vlastně v nominaci tam byla i, no, teď jak se jmenuje ta česká hra, jak je to od Warhorse Gaming, myslím, Vávra. Kingdom Come. Jo, to tam měla být. Sledoval jsi to? Jako... Sledoval jsem jenom jako, viděl jsem ty výsledky a že Claire Obscure vyhrálo v 84 milionech kategorií. Jo, mně to přišlo takový jako trošku... Viděl jsem memes na to, ale jako nějak extra, že bych to sledoval. Jo. Potom spolupráce, ty jsi měl vlastně se Smeonem, ne? Stavili počítače, tam jsi měl s MSIčkem, nebo s... Oba jsi tam měl. MSI NVIDIA, no. A jak to třeba jako funguje? Ty jako jim napíšeš, nebo jako jestli oni tobě ti něco to... Protože já jako v tomhletom vůbec nemám nějaký přehled, nebo... Jo, chápu. Funguje to velmi různě, jakože s každou firmou jinak, buď to prostě oni osloví mě, anebo já vyloženě mám nějaký nápad na video, jako to bylo v tom případě toho stavění počítače, že jsem prostě si chtěl zkusit postavit počítač a říkal jsem si, že by to mohlo být zajímavý na video a napadlo mě, jestli by to prostě někdo nechtěl zasponzorovat. Takže jsem jako obepsal mám jako lidi už, který znám, kteří pracují v nějakých agenturách marketingových, který vlastně to řeší externě a domlouvají s těma značkama oni. Že to je takový spojovník, který to řeší a potom mi píše vlastně, co oni chtějí a tohle je takový podmínky. Prostřední komunikátor vlastně. A nebo prostě napíšou mě, no, jako třeba Samsung oslovil mě. Jo, to vlastně to by tam dával ty SSDčka, nebo... No, to by dali do toho, ale jako já jsem mám dlouhodobou, že? Jo, tak jo. Že... A máš nějakou spolupráci, který třeba lituješ, že třeba ty jsi neměl vlastně s Temu, jsi neměl. Ne, ale měl jsem nabídky. Měl jsi nabídky. Měl jsem je ve svém mailu, ale nikdy jsem na to ani neodpověděl, takže možná jsem mohl, jenom mě zajímalo, jaká by byla ta částka upřímně. Teď tam nepsali. Ne, to nepíše jako v úvodních, že jo. Ale jako psali mi třeba 5krát, že prostě hej, chceš spolupráci s Temu a pak po třeba 2 týdnech, hej, jenom se připomínáme, spolupráce s Temu, já jsem jako asi dobrý, děkuju. Ne, asi nelituju žádný spolupráce, kterou jsem měl, jako jo, byli v pohodě, jakože nevzal jsem žádnou spolupráci, za kterou bych si vyloženě nestál. Myslím. Nenapadá mě žádná minimálně, jako měl jsem takový ty klasický spolupráce, že měl jsem třeba NordVPN prostě, což je prostě ale služba, kterou já fakt jako používám. Jo, tak tam. Jako ono to je docela dobrý, já jsem to právě viděl hlavně i u Dušana. Myslím, jo, to taky má, no. NordVPN, tak přišlo mi to jako jo, super. Ono to je prostě jako
fajn služba, zvlášť když jsem tady měl nějaký jako seriály nebo něco, které byly dostupné jenom na jiném třeba Netflixu nebo na jiný zemi, tak jsem si to prostě přepnul a to bylo super. Takže to byla jako služba, kterou jsem využíval, měl jsem JBL, který je prostě jako fajn, že jo, firma. Takže nechci jako kecat, protože si nepamatuju všechny spolupráce, které jsem dělal. No, tak to je. Možná nějaký jako nebyly úplně, jako že bych na ně byl 100%, ale vlastně jo, se vším jsem tak nějak, ne, určitě jako nelituju žádný, to ne. A máš radši, když ti nabídnou třeba nějaký produkty nebo právě jako barter, než třeba peníze, nebo záleží asi jak u koho? To hodně záleží, no. Jakože jsou firmy, u kterých bych radostně přijal pouze barter. Canon, prosím. A jsou firmy, které prostě se třeba jako nevyplatí barter, že ty produkty nejsou ani v té hodnotě, anebo třeba jako víc ocením prostě to finanční hodnocení, no. Jo, tak to je a ideálně oboje. Ideálně oboje, to je ta nejlepší. Kombinace. Takže asi si vybíráš, jako nebereš každou spolupráci, asi vybíráš prostě si jako... Furt mi chodí teď nějaký úplně divný AI služby, furt mi píšou jako maily, že jestli chci spolupracovat. Nechci, jděte do hajzlu, kámo, vůbec nechci mít žádnou AI firmou nic společného. Přišla ti třeba Gamba? Jo. Nějaký kryptokasína chodí, prostě takovýhle věci. Nějaký, no nevím, vůbec to dejte pode mě tyhle věci. Nevzal bys to teda jako třeba z nějakých... Jako, kdyby mi napsali, jo, že hele, máme tady pro tebe nabídku spolupráce, chceme po tobě jedno video a dáme ti za to prostě 15 milionů, tak ti to zvážím. Jakože nebudu lhát, že ne. No jasně, tak to jsou jako peníze. Ale pravděpodobně bych zvážil, nebo přemýšlel nad tím, jakým způsobem to video udělat tak, aby z toho bylo patrný, že vlastně říkám, ať to nedělej. Ale aby to nepoznal ten klient. Něco takového bych jako vymýšlel, protože... A nebo bych potom udělal video, hele sorry, nedělejte to, potřeboval jsem peníze. Jako nabídli mi tolik prostě, odpusťte mi prosím. Potřebuji. A pouštíš si třeba nějaký seriály? Asi jo. Jo, seriály teď sleduju jako víc než filmy, no, v poslední době. Teď celkově vycházely strašně dobrý seriály, já nevím jak moc jako ty sleduješ nebo tak, ale... Je to takový jako... Nevím, já spíš hraju, jo. Takže... Když hraješ, jo. No tak teď vycházel Daredevil Born Again, což Euforie, ne? Euforie jsem neviděl ještě, to jsem jenom slyšel, že nebo jako vypadá to hrozně zvláštně, nevím, jako asi se na to podívám a ještě, a nevím, jestli to už vyšlo celý, podle mě ještě ne. Nechceš třeba žalovat, že ti jako nějak třeba název. Jo, protože oni mi oni vzali, no, já jsem se rozhodně neinspiroval jejich barvama třeba ve svém klipu nebo tak. Takže to jsem, jako viděl jsem první 2 série, neviděl jsem tu třetí, která teď vychází a zas tak mě upřímně nebaví Euforie, je to takový jako, je to hrozně krásně natočený, já to jako miluji z audiovizuálního hlediska, ale přijde mi to občas, nezaujalo mě to zdaleka tolik jako jiný seriály, který jsem viděl, takže jo no, teď vyšel právě Daredevil, vycházel Darth Maul seriál, Maul Shadow Lord seriál byl úžasný a The Boys vychází poslední série. Jo, The Boys, jo. To jsou taky jako peak. A lidi mi říkají, že jsem podíval na Invincible, ale to jsem neviděl ještě, ale je to v plánu. OK. Bude někdy třeba koncert? Jaká show? Tak ty už máš přes 10 000 posluchačů, jsem viděl. Teď jo, no. Teď tam, a to je kvůli ty euforii, no. Ono to jako... Já si nemyslím. Důležitý mít koupium. No, přemýšlel si takhle nad tím jako třeba. Obviously, ale zatím teď bych jako rád to směřoval spíš k nějakým jako projektům větším hudebním, chtěl bych album a jako jestli potom třeba někdy eventuálně za rok, 2, 8 nikdy udělám nějaký jeden jako koncert nebo tour, nebo vyprodám autoarénu, nevím. Jako, vlastně, tak jako... Život je plný nečekaných událostí a zvrtů a zvlášť jako u mě nikdy neříkej nikdy, kdo ví, co prostě vymyslím příští týden, takže... Tak kolik má vlastně autoaréna místa asi? Podle mě třeba 10 až 15, 12 000, něco takový. No tak vidíš. 17,5 tisíce. No, tak vidíš, ještě chybí. No a můžu to dělat tak Rytmus, ten uzavřel polovinu a pak přestíral, že to je vyprodaný. No, tak vidíš, jako to máš na to lidi prostě. No. Ale když Šamanský může vystupovat na Majálese. To je pravda, no ale jako Šamanskýmu se nevyrovnám. To je skill level, který... reklamy, jako... reklamy, tak no. To je prostě... Ta Bohnice song, ten mě prostě jako hnul. Ten byl super. Tak musíš mít prostě kontakt s Rytmusem a... Jo, to jo, no. Nebo
vlastně McWrap už asi nebude, takže... Ten už asi ne, no. Nebo jako říkali, že ne, to už mě trošku mrzí. Jo, jako bylo to zajímavý. Jako ten rytmus mi někdy trochu jako, jak vybíral, jako já to chápu nějaký on z toho dělal show, no. Já to chápu, no. On jako přidával tu comedy value, což jako na jednu stranu respektuju, ale občas byl taky jako mimo za mě. Jo, že prostě. A no, je to rytmus. Ale jo, tak. On jako je docela často mimo. Co jsou podle tebe 3 nejlepší tracky od tebe? Moje 3 nejlepší tracky. Tvoje, co jako, nebo klidně 5, jako. Nedám ani jeden, ne. Asi jako Euforie tam musí být, to je prostě i jako, protože jako je to teď nejposlouchanější můj track, jako z nějakého důvodu, že jo, teď to, že tam je na ty, tak je to prostě... To já nevím, jako mi to nějak jako, podle mě, teď já nevím. Ale tak, no, tak pojď. 3. No, takže Euforie tam určitě zařadím. Nech mě bejt track, jako je pro mě jako hodně, je to hodně jako oblíbený track, kterýmu se rád vracím. Mám doslova jako, mám to jako, mám nech mě bejt, mám ty to máš vytetovaný. Není to jako nutně s tím spojený, ale jako je to s tím spojený, ale není to nutně jako, že by to bylo čistě kvůli tomu. Jsi to vytetoval prostě předtím? Nebo ne, potom, co to bylo, ale je to takový prostě životní moto prostě, takový introvertský, který tak ke mně docela sedí. A SoundCloud rapper tam nebude na tom seznamu, jo, to je jako, co tě schválil. To je pík prostě. To je pík, jasně, respektuju, ten tam určitě nebude. Třetí bych dal asi Pro sebe, track z Vnímej EP, který je můj jako oblíbený, co se týče toho podání a i jako lyrics a rýmů a tak. OK. To je tvoje jediný tetování? Zatím? Jo, zatím. Takže... Nikdy neříkej nikdy se mnou, já to říkám pořád, jako je možný, že přijdu s Facetest, to asi ne, ale... Tak můžeš třeba Můžu. M+. No. Jo, to by taky mě sedělo hodně, to je pravda. No jasný, to prostě... Nepřišly nabídky třeba od Milion Plus nebo něco takového? Ale asi 4 zatím, všechny jsem odmít, říkal jsem, ale borci jako... Asi se mi nechce prostě. Sorry, no já vím, no je to prostě... Já právě nevím, jako já to právě nevím, jaký to je. Já čekám na Shady Records nabídku jenom. Shady Records, OK. No tak tam za chvíli bude. Tam za chvíli bude. Už to je v procesu. To je v procesu už. Nějaký jako agenti. Jako jo, už to řeším s Paulem Rosenbergem, no. Už to řešíte. To je, dobře, no, tak na to se těším, až budeš mít třeba Eminema. Jo, to bude feature další, no, na albu bude. To se těším. To je normální. Ale psali jsme si s Honzou, prostě nějak to nedopadlo zatím. Honza, no už se tak jako... No jasně, už je tykáme, to je jasný, tak už jsme jako feláci, že jo, to je jasný. No, ale tam nemůžu, to je vlastně konkurenční televize, tam nejdu. Já půjdu... A jo, to je Prima vlastně, ne, jo, to je Prima. Takže, kdo je na jedničce, Sheep je, Všechno Party. Jo, Všechno Party, jo, Sheep tam je, no. Tak tam půjdu určitě. Třeba jako do debaty k Jílkovi. Nebo, to je ČT, ne? Jílkova, máte slovo. Jo. Půjdu debatovat. No, řekl bych k Václavi Moravcovi, ale k tomu už ne, no. A on dělá ještě Václav Morav? Ten skončil, že? Jo, ten skončil právě, no. Takže maximálně můžu zabrat jeho místo, ale to by asi lidi nebyli moc nadšený teda. A já taky moc ne. Takže... Chtěl bys místo Václava Moravce, jako. Ten plat, jo. Tak ten plat, jako si myslím, že by mohl, ten je solidní. Ten asi bude, ale jako na jeho místo asi ne, no. Na jeho místo asi ne. No, tak vezmeš to třeba za Šípa. Vezmu. Vezmeš to za Šípa. No, já tady mám pak poslední otázku, jako velmi zajímavou. To z toho zkusím udělat nějakou to. Kdyby jsi mohl vybrat, jaký bys byl kus nábytku, tak jaký a proč? To je filozofická otázka. To třeba pro inspiraci, Doktom myslím, že říkal, že by chtěl být gauč, aby mu lidi se dali na obličej. Otázka, kde máš obličej jako gauč? No já myslím jako prostě, jako... kam se dají lidi. Tam je obličej. Já nevím, jako já jsem nikdy neviděl člověka jako gauč. Nábytek, jo. Já jsem nikdy nábytek nebyl, já jsem se nesložil jako nábytek. Já jsem se složil párkrát, ale ne jako nábytek. Jako ne, jako... Jo. Já jsem se taky nesložil. Kus nábytku, já bych chtěl být nějaký jako třeba skříň. Aby si o mě lidi mohli rozbíjet malíček u nohy. Jasně. Aby prostě
jsme mohli ukopnout malíček a pak zařvat. Aby mohli vylézt ze mě a říct... A to se do tebe vlíst. No. Nejenom vylízt ven, aby mohli přiznat, že svoji orientaci. To je důležité. Jo, takhle. Myslím. Ale zase, kdyby jim to někdo chtěl... Zase utajit, tak se musí vlézt do mě. Nebo aby do mě dal kostlivce svoje. Kostlivce? Spousta významů. Spousta metafor. Je to jako docela filozofická, jako teda... Je to filozofická otázka, ale jako musel jsem aktivovat... Pišnej, teď jsem chtěl říct, musel jsem aktivovat vnitřního Sokrata, který je v mojí skříni, očividně. No, třeba on tam třeba je třeba jo, skříni, třeba se tam nachází. A z jakého dřeva bys byl skříň? Z jakého dřeva, ty jako vole? Pořádnej masivní dub. No jako určitě jako nějaký masiv, no, by to byl nějaký... Walnut, co je walnut? Nevím. To je... Neumím česky. Já taky ne. Prostě walnut dřevo bych byl. Walnut dřevo, jasně. No, a já si myslím, že to by bylo pro dnešek všechno. A s tímhle končíme. Tak se mějte, čau. Já moc děkuji za pozvání, mějte se hezky, ahoj.